Já myslím, že jsme neodehráli špatný utkání, že jsme hráli dobře. Jsme si říkali, že hlavně dobrý začátek začít, to se nám docela podařilo. Gola jsme dostali, akorát že já potom takovou hloupou chybou jsem něco vymýšlel. Jsem jim trošku namazal, no a trošku jsem to posral ten zápas. No. No právě že vůbec nevím, já jsem to právě kopnul zpátky spíš před bránu a nic nevymýšlet, no, moje chyba, no. Jo, druhý půli si myslím, že jsme zatlačili, bylo to dobrý, ale prostě jenom povápno, no, žádná střela, jedna střela tam byla vlastně Radič, co tam poslal, ale škoda, no, jako myslím, že na vyrovnání jsme měli. Tak určitě, jako musíme, se Znojmem, to jsou povinný určitě 3 body. Z mýho pohledu asi zklamání, no, musím to říct, bylo to na Spartě, bylo to doma se Slováckem. Teďka taky zklamání, když vemu zase, neměli jsme žádnou střelu na bránu pořádnou, takže těžko se to hodnotí, no. Je to škoda, no, udělali jsme chybu prostě, aby jsme to ani potrestali, no, 1-0 a konec, no, takže tak to je, no. No, já nevím, jestli v první půli mi to trefil nohou, to bylo jako úplná náhoda, jsem skočil s kluzem a mě to natrefil, jo. A v druhý půli tam nic nebylo, to byla taková Kováč, která ho do brány, tak jsem to vyrazil, ale to nebylo žádný nic na to řešení, no. Škoda toho gólu, no. Tak to je těžký, on tam, já vím, že tam Růža couval a oni šli tři na něj sami, jo, takže oni to podle mě vykombinovali dobře. Na Bušiš to dal, já nevím, kdo tam byl, kdo to nahrával, ale to dával do prázdný, takže já jsem tam skočil, by náhodou mě trefil, ale teď, tentokrát se to nepovedlo, no, zrovna. Pak za týden musíme vyhrát, hrajeme doma, hrajeme se Znojmem, jako musíme navázat na tu Příbram a na ten výkon na Spartě, když tam jsme prohráli a musíme jednoznačně vyhrát, no. Další taková prohra těsná po Spartě. Dneska jsme neměli tolik šanci, jak na Spartě. Musím říct, že ani ta hra, hlavně prvních 30 minut, nebyla tak kvalitní. Tam soupeř přece jenom kvalitnější v té přechodové fázi, dostával nás malinko pod tlak. Ve chvíli, když jsme ten tlak přežili, dostali jsme se jim do hry, měli jsme tam standardní situace, tak přišel ten gól. Ta branka. Ve druhé půli, musím říct, hra vyrovnaná, byla tam i taková pasáž od 60. do 75. minuty, kdy jsme měli více hry, bohužel nám dneska výrazně chyběla kvalita v tom zakončení, že jsme si ani z takové nějaké převahy nedokázali vytvořit nějakou šanci, pološanci a to mě, přestože jsme tam vyzkoušeli všechny ofenzivní hráče, z toho jsem trošku zklamaný, ale klukům nemám co vytknout, co se týče přístupu bojovnosti. Vítkovi můžu v řešení těch situací, ale to je složité.